Kritika a nespokojenost zněla v létě po startu systému nejen z úřadů, ale i od firem z ICT Unie v čele s prezidentem Zdeňkem Zajíčkem. Právě on, jak už jsme říkali, před lety původní řešení s cenou takřka 2 miliardy plánoval a minister Bartoš ho pak zrušil. Tak se ptám, zda ta kritika není směřovaná jen kvůli tomu, že vaše firmy z vaší unie přišly o velký biznis. Zdeňka Zajíčka jsme o rozhovor žádali opakovaně, 2 týdny. Nereagoval. Smluvený termín, ve kterém se nám měl vyjádřit písemně, nedodržel. Zastihli jsme ho proto na jedné z akcí, které se účastnil. Na naše otázky a chceme se vás zeptat, pane Zajíčku, zda ta kritika z vaší strany, ze strany ICT Unie, nemíří vlastně jenom kvůli tomu, jestli nemíří kvůli tomu, že hájíte zájmy vašich členů, kteří přišli o velký biznis. Do ICT Unie Zdeňka Zajíčka patří i společnost Vita Software. Právě ta spravuje systém pro asi 80% úřadů, od kterých za to inkasuje peníze. A to už od 90. let. Teď o biznis přišla a do nového tendru se ani nepřihlásila. Ať si to Zdeněk Zajíček vykládá, jak chce. Prostě ICT Unie má svý zájmy. Ty zájmy těch firm, které jsou tam združený, prostě jsou vydělat co nejvíc peněz, dělat co nejdražší systémy a ať to stát zaplatí. Je to za vás ten důvod té kritiky? Já v tom vidím významný důvod kritiky. Samozřejmě on bude říkat, že má pravdu, ale teď z pozice prezidenta komory bude říkat, že prostě jako členové musí hájit i členové. A právě tato firma, Vita Software, teď jednak chtěla po státu 360 milionů za to, že předá data z původních systémů. A navíc, její jednatel píše e-maily ministrovi. Prý by měl klid, kdyby systém zůstal u Vity. Je pravdou, že jsem obdržel několik soukromých e-mailů s radami, řekl bych nevyžádanými, kdy v jednom z těch dopisů bylo na konci napsáno, že kdybych umožnil propojení toho nového systému se softwarem Vita, tak bych měl v uvozovkách klid. No. A jak to vysvětlila společnost Vita Software? Ačkoliv nám firma napřed sama poslala plné znění e-mailu ministrovi, ve kterém ministrovi psala, že s jejich systémem by měl klid, následně reagovala až po mnoha urgencích a e-mail popřela. My jsme se ptali, proč poslali e-maily ministrů pro místní rozvoj. A ta odpověď je zvláštní, protože oni nám odepsali, e-maily jsme neposlali ministrů pro místní rozvoj. A poslali nebo neposlali? No, oni nám ty maily v předchozí zprávě dokonce poslali. A tady, když se podíváme, komu teda ten mail, o kterém jsme se bavili, poslali, tak tady je jasně vidět, že... Ivan Bartoš, znamenáš Piráti. Je to mailová adresa Ivana Bartoše, což je minister pro místní rozvoj. Jak si to odpovím vám, dneska vám pošlu odpovědi písemně. Píše panu ministrovi e-mail, ve kterém píše, že by mohl mít klid, kdyby ta zakázka zůstala u nich. A následně popírá, že takový e-mail vůbec píše. Přijde vám to správné? Dobrý den.